Ačkoliv se domnívám, že v rovnoprávnosti mužů a žen v české společnosti se hodně pokročilo kupředu, tak stále zbývá řada problémů, které si myslím, že je nutné řešit a rozhodně o nich stojí za to debatovat. Myslím si, že ta debata je začátek a rozhodně neprobíhá v takové míře, v jaké by si to téma zasloužilo. Myslím si, že neprobíhá na takové úrovni, jak by si to téma zasloužilo. Je často velmi vyhrocená, a to na obou stranách, jak ze stran takzvaných feministek, tak ze strany vlastně potom těm, kteří na to reagují. Já osobně bych si přála tu debatu dostat na trochu věcnější úroveň. Myslím si, že jeden z hlavních důvodů Myslím si, že jeden z hlavních problémů, které je třeba debatovat, je rozdíl v mzdách mužů a žen. Ženy jsou často za stejnou práci placeny mnohem méně a zároveň ten jejich kariérní postup je často bržděn ze strany jejich mužských kolegů, protože, co si budeme povídat, stále je mnohem ve vedoucích pozicích mužů než žen. A druhá věc je ta, že řada žen ve věku kolem 30 let zakládá rodiny a na několik let v podstatě se jejich kariérní růst zastaví. A i posléze, poté, co se vrátí z takzvané mateřské, tak řada žen pod tím tlakem vlastně a pod těmi nároky, které jsou na ně kladeny jak v práci, tak v rámci té rodiny, tak volí snížený úvazek, což se potom odráží ve svém výsledku na jejich důchodu. Takže to si myslím, že je celá spojená řada témat, které si myslím, že by stálo za to řešit, odhlédnuli od toho, že ženy, které jsou na volné noze takzvaně, tak mají o mnohem nižší důchody za dobu, kdy byly doma s dětmi. A to si myslím, že je také velmi nefér od české společnosti. Takže těch témat, které jsou řešení, je hodně a já sama bych si přála, aby ta debata začala co nejdříve. Co se týká postavení žen v islámských zemích v době koronaviru, tam si myslím, že teprve studie konkrétní na toto téma přijdou. Je to ještě příliš brzy. Myslím si, že obecně v těch patriarchálně orientovaných společnostech je velkým problémem izolace žen, která určitě v době koronaviru se ještě zvýšila a v rámci té společnosti, ale také domácí násilí. I když nejhorší situaci a vlastně aktuální zprávu v této souvislosti jsem zaznamenala z Ukrajiny, kde místní nezisková organizace La Strada popsala, že pouze za duben došlo nebo zaznamenali přes 2,5 tisíce případů domácího násilí, což je velký nárůst oproti normálu. I když podle zprávy OSN z roku 2018 domácímu násilí bylo vystaveno přes 1 milion Ukrajinek a kolem 600 jich na domácí násilí ročně zemře, což je 3krát víc, než je obětí toho zamrzlého válečného konfliktu. Co se týká postavení žen v českých médiích, tam vidím 3 hlavní problémy. Podobně jako v rámci obecně české společnosti jsou to nižší platy žen novinářek za stejnou práci. Myslím si, že rozhodně kariérní postup žen je jiný než u jejich mužských kolegů. Víceméně se tak jako nějak počítá s tím, že vlastně budou fungovat do 30 a potom si budou chtít založit rodinu a myslím si, že v rámci plánování jejich kariér, v rámci redakcí rozhodně toto ovlivňuje vlastně ten jejich rozvoj osobní, kariérní. A potom další velkým problémem jsou ženy v manažerských pozicích, které téměř neexistují v rámci médií. Jejich jak šafránu, v případě, že se dostanou do manažerských pozic, tak buď musí mít velmi ostré lokty, anebo jsou pak vystaveny ze strany mužských kolegů na podobné úrovni vedení, často velmi kritickým a pohrdlivým komentářům. Takže musí mít skutečně hroší kůži.